Sector 5 and 3 head up to Commodus to the Sector 6. Say Linwood and Highland responding. Hele, nakonec úplně výborný. My jsme v začátku byli spíš takový osamocený skupinky, řekl bych, nepřátelsky naladěný skupinky, ale drobný, který nám, jako už když jsme měli zvukovku, takovou tak jenom to osání a styl, tak říkali, jděte o prdele, vás tady nechceme, vy nejste punk. Tak je to názor, vyjádřili názor, pak tam někdo vytáhl nějaký plátinko, hnědá scéna či co, ale bylo to takový, přehltilo to ta radost většiny lidí z toho, že slyšejí kapelu, která je asi nějak oslovila už minulou, protože zpívali středa, čtvrtek, velká odezva, to je nakonec úplně krásný koncert, počasí dobrý, všechno dobrý. Výborně, ale má to takový svoje limity, protože se mi rozpadl kabel od vysílačky, takže jsem asi po 20 letech vytáhl kabel a musel jsem hrát s kabelem a jak tam cvičím na tom pódiu po skaku, tak se mi to furt pětlo pod nohy a furt jsem padal a furt jsem skopítal a musel si dát pozor. A jak to bylo dobrý, pěkný to bylo. Jsme rádi, že jsme tady po letech byli a myslím, že publikum bylo skvělý, takže to bylo superový. Jsme rádi, že jsme s váma, volové, tady. Kouřit můžeš ty, co chceš, na
sklínce. Já chtěl bych být hospodský. Já chtěl bych být hospodský. Distingovaná z inertných sfér, termicky vystresovaná si kaskadér, kauzálne symetrická, bazicky kubistická, senzitívne hyperaktivovaná. Kto sa v tých slovách vyznať má, prečo je komplikovaná, chceš ju celú prečítať. Ja by som tak povedal, že v túto sezónu každá kapela je rada, že si vôbec môže zahrať. Každý organizátor je rád, že prebehne akcia, ktorá prebehne k všeobecnej spokojnosti. Že ju nezatrhnú, že to nejaké posledné opatrenia zase nezakážu. Takže pod týmto dojmom ja som maximálne spokojný. Je to pre mňa asi najväčší teraz festival, čo sme hrali v rámci tejto série pod parou. Lebo predtým sme vždy hrali Quantum Festivalu a teraz je to konečne, že aspoň niečo sme si zahrali. Myslím si, že aj publikum to viacej ocenilo, my si to viacej ceníme, že môžeme hrať. A vráťme sa k dnešnému koncertu, je to fantázia. Ja si proste túto sezónu každý koncert maximálne užívam. Som ako malé decko a myslím si, že aj tí ľudia, ktorí sú to možno aj o generáciu odo mňa starší, tiež si to užili takýmto spôsobom. Prečo je komplikovaná, chceš ju celú prečítať, na pomocovník musíš brať. Metodicky fiktívna, impulzívna, goniometricky implikovaná, geniálne empirická, staticky kinetická, hermeticky hospitalizovaná. Sa v tých slovách vyznať má, prečo je komplikovaná, chceš ju celú prečítať, na pomocovník musíš brať. Kto sa v tých slovách vyznať má, prečo je komplikovaná, chceš ju celú prečítať, na pomocovník musíš brať. Dizonancie je formálna, habilituj sa, budeš saturovaná. Viem, že si ciachovaná, intenzifikovaná, environmentálne asimilovaná. Kto sa v tých slovách vyznať má, prečo je komplikovaná, chceš ju celú prečítať, na pomocovník musíš brať. Kto sa v tých slovách priznať má, prečo je komplikovaná, chceš ju celú prečítať, na pomocovník musíš brať. Hey, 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 hey! Hey!
myslel jsem si, že se budu flákat. Pak mě to napadlo za rohem. Dostal jsem velmi dobrý nápad. Vždyť já si zajdu do hospody. Ale dneska se alkoholu na festiáku hrál dobře, protože vlahý počasí, už nebylo takový vedro, ale hlavně lidi byli výborní. Byť já nevím, nějaká půlnoc, tak stejně prostě lidi vynikající. Takže super se hrálo, krásný prostředí, ale pohodička. A až za pár hodin ožeru se, budu já tam celý večer zvát. Hej, hospodo, nalejnej, hej, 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 hej. Měl obavu, že mě kvůli tomu vyhoděj.